Plameny požáru vyšlehly v neděli 8. dubna odpoledne v lese na Rožnovských dolních pasekách. Na místo muselo vyrazit 11 jednotek profesionálních i dobrovolných hasičů z celého okresu. Krajské operační středisko nás zvedlo 16:24. Přijeli jsme tady vlastně k záchrannému bodu 8 a byla tu situace, že tady hořel pod náma ten les, to rubisko. Zásah komplikoval silný vítr i obtížný svažitý terén. Problematické bylo i na kopec nad Rožnovem dopravit vodu. S ohněm bojovala více než stovka mužů. Z pohledu našeho je to výjimečný požár za poslední dobu, co se tady na Rožnovsku stal. Jednotka Rožnová byla o požáru vyrozuměna prostřednictvím krajského operačního střediska, takže vyrazila na místo a po zjištění dost nepřístupného terénu pak společně s jednotkou Zašové zajišťovala doplňování cisternových střikaček, které zajišťovaly kyvadlovou dopravu na místo požářiště. Město Rožnov také zajistilo všem zasahujícím jídlo a nápoje. Po celou dobu hrozilo, že se plameny rozšíří přes hřeben do okolních lesů blíže k městu. Oheň se nakonec podařilo dostat pod kontrolu až po 6 hodinách. Monitorovat místo pak bylo potřeba po celou noc. A hasiči byli na místě i v pondělí dopoledne. Tady jsme je zachytili kolem 9. hodiny. To na místo dorazil vyšetřovatel, aby určil přibližný rozsah škody a příčinu. Ta je v šetření. Podle odhadů hasičů vznikl požár popálení, které bylo prováděno v blízkosti několik dní před požárem. Včera předvedli hasiči, proč je třeba je tady mít a proč je třeba investovat i do techniky. Je nutné hasičům poděkovat, protože nejenom ti naši profesionální, ale hlavně ti dobrovolní, kteří v neděli šli od svých rodin, tak aby zachránili majetek. Plameny poškodily přes 3 hektary plochy po těžbě a část 20-letého porostu. Škoda je vyčíslena na 80 000 korun. Hasiči ale uchránili zničení majetku v hodnotě 2 milionů. Pozemek je státní ve správě Lesů České republiky. Ty zajistí, aby bylo místo hlídáno až do nejbližšího vydatného deště. A bude zde také připravena cisterna s vodou. Hasiči varují, že k podobnému rozšíření požáru může dojít i několik dní po založení ohniště. To je proto potřeba co nejvíce prolít vodou.